Nazdar lidi, Zdarec Ranec je tu český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího videa. Já vás musím upozornit, máme tu soutěž o PlayStation 5 a je toho fakt hodně. Normálně musím vám to všechno říct. Kostící, soutěž, všechno najdete tady. soutěž.kostici.cz Představte si, je tu nová soutěž a je to úplně úžasný, protože probíhá od 1.9. do 31.10. každý týden se losuje. Přesně pohni kostrou a vyhraj. Přesně vám řeknu, dívejte, soutěž s námi o skvělé ceny, je to brnkačka, ve dvou se to lépe táhne a to platí u kostíku, se kterými teď můžeš vyhrát super ceny pro sebe a svého parťáka či parťačku. Stačí koupit jakýkoliv produkt kostící, schovat si účtenku a kód z ní pak nahrát na tuto stránku. Podrobnější pravidla najdete zde. Je to úplně jednoduchý, prostě si koupíte nějaký kostíky, mají super jogurty, doporučuji. Nahrajete kód a můžete vyhrát super ceny. No, tady je super tajný pozdrav kostíkářů. Tady mají super produkty, mňamka, mám je moc rád. Každopádně dívejte se na to, 9krát se bude losovat o pleják, no není to úžasný. A 61krát odtají tenhle baťoch nebo sluchátka. No to je úplně peckózní, takže soutěž o PlayStation 5 s extra ovladačem pro tvého spoluhráče. Takže dva ovladače, takhle to je úplná bomba. A myslím si, že tohle je fakt super. Kde koupíte výrobky kostíku? No skoro všude. V Kauflandu taky. Zaregistrujete kód, a vyplníte jméno, příjmení, mobil, e-mail a zadáte kód. Tady. No a zapojíte se a zaregistrujete a to je všechno. To je všechno. Tady máte super video, jak se zdraví kostíci. A podívejte se, ještě se nelosovalo první kolo. Bude tolik kol losování, takže máte velkou šanci. Nikdo o téhle soutěži zatím neví, takže máte vysokou pravděpodobnost, že něco vyhrajete. Stačí si jenom koupit tady produkt. No to je všechno. A nic víc dělat nemusíte. No tohle je přece úžasná věc. Takže jako... Prostě jen jsem vám chtěl dát vědět, abyste o tom věděli, protože já se určitě budu zúčastnit. Takže to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, tato informace. Pokud ano, tak určitě dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl a video. A budu se na vás těšit zítra u Let's Playe na poklad krále Xupotla. Takže to je všechno a... Mějte se krásně, český vidlák vás zdraví. Ahoj!